Tak Zorko, jaký máš léto, jak si to užíváš? Léto bylo krásný a je hrozně hezký, že ještě nekončí. Protože já jsem fakt typ člověka, který miluje léto a vždycky přesně, jak se láme ten školní rok, začátek školního roku a už to jako končí, tak na mě padá taková jako lehká deprese a už si říkám, už je tady ten podzim a šustí listí a už to jako končí, no ale to si užívám to, že to ještě nekončí, že naopak si to léto prodloužíme a doufám, že diváci s námi. Ty už mi říkala, léto 3 měsíce, pokud se nepletu. Dva. Ježíš Maria. No a vy tam letíte celá rodina, pokud vím, na Love Island. Jak probíhají přípravy teďka? No, pane, jo, tyjo, já jsem říkala, že jediný úskalí je balení těch všech kufrů a věcí, protože na 2 měsíce jsme nikdy necestovali, maximálně tak 3 týdny do Ameriky a to jako to jsme ještě neměli syna, takže teď musím zabalit syna, psa, manžel doufám zvládne sám, takže na 2 měsíce tohle všechno popakovat, je to teď takový hektický a výživný, ale říkám, těším se, až budu sedět v letadle a všechno ze mě už spadne a už si to budu jenom užívat. Jak bylo těžké to rozhodování vůbec jako do toho jít, protože ty máš přece jenom ročního syna, k tomu teda manžela, který má taky svou práci, tak jak to bylo pro tebe složitý? Pro mě to nebylo vůbec složitý, já jsem to hodila na manžela. Já jsem šla rovnou za Mírou, řekla jsem mu, jaká je situace, že tady tahle nabídka je. No a on v podstatě ani pro něj to nebylo složitý, on mě podpořil od první chvíle, říkal, že to vlastně zvládnem, že i on si jako dokáže tu práci nastavit, takže se občas vrátí na nějaké natáčení, ale vlastně často i taky zvládá jako z home office pracovat, takže vlastně pro něj to určitě jako je omezující, ale těší se na to se mnou a tím, že mě podpořil, tak pro mě vlastně to rozhodnutí těžký nebylo, já jsem věděla, že to chci zkusit. A byla třeba ve hře i varianta, že bys sletěla sama a nechala syna Nikolase jako manželovi? Ne, vůbec. Já jsem říkala, že jestli to vezmu, tak ale musíme všichni. Jako já bych bez syna bych neodletěla nikdy, to vůbec. Ale samozřejmě bez manžela taky ne a prostě celkově bereme i psa, protože potom by se mi taky stejskalo. 2 měsíce jsou docela jako dlouhá doba. Takže jsem říkala, pokud ano, tak všichni a tím, že se to podařilo takhle vymyslet a zařídit, tak se na to fakt těším. Já taky vím, že tvůj syn má vlastně intoleranci. Pokud vím, mám mléko, řešíte to třeba na dovolených, nebo teď to budete taky řešit možná, jako stravu tam? On už z toho vyrostl, díky bohu. No jo, no tak jako děti kolem roku většinou už se z toho jako dostávají, z té intolerance. Některým to trvá teda díl. My jsme teď na takovém pomezí, že už vlastně jako jí všechno, jí normálně, máš takový trošku jako speciální mlíko, ale jinak už to řešit díky bohu nemusíme, takže už s ní všechno, ale no a vlastně, když jsme to řešili, tak jsme nikam necestovali. Takže spíš to bylo omezující pro mě, protože v dobách, kdy jsem ho ještě kojila docela dlouho, tak já jsem musela mít striktní dietu, což bylo fajn, že váha šla pořád dolů, ale zároveň to bylo pro mě už pak jako docela náročné, protože člověk si ani neuvědomí, v čem všem to mlíko je. Mlíko je i v gumových medvídcích, což prostě, jo, ve všem vlastně. Takže jsem zjistila, že ta dieta je opravdu striktní a bylo to už pak velmi omezující pro všechny. No a Love Island je přece jenom jako reality show, šla bys do toho někdy ty? Ty jsi přece jenom moderátorka celou dlouhou řadu let, tak šla bys do toho? Já říkám, že ano, ale musela bych být úplně v jiném životě. Kdybych byla mladší, nebyla bych veřejně známá, bezdětná, bez partnera, tak si to jako umím představit, že pro ty mladí lidi je to velký lákadlo, prodloužit si léto, zažít něco nečekaného, rozhodně je to pro ně super zviditelnění, ať už vlastně dělají cokoliv. No a můžou najít partnera, který jim třeba vydrží na celý život, jako ostatně se to podařilo i v první sérii, zatím to tak vypadá, tak mně to přijde fajn. No a kdyby třeba dostal takovou nabídku moderovat Love Island tvůj manžel, tak udělala bys to samý, třeba cestovala bys někam, možná i na další dobu, třeba na půl roku někam. Tak já jsem vázaná rádiem, což je taková jako komplikace. Nevím, pokud by mi to umožnili, že bych dělala doprovod a dostala bych volno v rádiu, tak bych klidně jela, no. No a až skončí právě ta reality show, budete mít ještě nějakou pauzu, nebo se vrnete rovnýma nohama už do práce? Rovnýma nohama, jako v rádiu, tam už se mě ptali právě, kolika ty už přelítáš, abych ten druhý den ideálně šla vysílat. Ale já se na to těším, mě se zase po všech bude stejskat, takže počítám s tím, že se vrátíme a vrátíme se taky zpátky do svých zajetých kolejí, ať už domácích, tak pracovních. A nemůžu se nezeptat, po porodu si se dostávala jak do téhle postavy, protože vypadáš neuvěřitelně. Ptá se asi hodně lidí, takže mléčnou dietou. No ne, to já už jsem zase něco jako nabrala zpátky, ta váha, to je pořád jako téma. Ale jo, po porodu to šlo strašně rychle dolů tou dietou a i tím kojením. Já myslím, že to je jako jedno s druhým, že to kojení funguje strašně dobře. Takže já paradoxně třeba půl roku po porodu jsem díky té dietě bezmléčný měla vlastně méně kilo, než jsem měla ještě před otěhotněním. Takže je to zajímavé, no, to tělo prostě furt nějak pracuje, buď to jde nahoru, nebo to jde dolů, ale jsem spokojená. Ještě možná taková otázka, která bude více na tělo, ale
plánujete třeba další miminko, protože vypadáte jako, že jste spokojený pár, tak proto se ptám. Jsme spokojený pár, tak jak jsme. A proto zatím to není na pořadu dne. Jako, asi bychom chtěli do budoucna, říkám asi, protože tohle se těžko jako plánuje. Říkám, určitě to není na pořadu dne ani roku, ale budu ráda, když to v budoucnu jednou v řádu let třeba přijde.